Pariba, což je? Takže jdeme na to, jdeme tady prozkoumat, zkusíme šnorchlování. Těsně po západu slunce, tady je takhle pláč. Před naším hotelem, tak je tady vánoční světýlka. Nový den, nový ostrov, je nějak 7 ráno, nám to prostě nedalo. A i ten poslední plný den, co máme tady, tak jsme si prostě přistali jako každý jiný den. Jsem mám plný zuby, doufám, že aspoň zítra se vyspíme, ale jedeme. Tak mi nezbývá, než jen ti popřát dobrou chuť. Teďka pro nás sledujeme mantu neboli rejnoka obrovskýho. Je tam, utíká před náma, protože se nás bojí.
rychlost.